Takže už to dám. A ještě jednu. No. Jdeme se navrchu. Jdeme píchat. Vidíte, to děláme já, Roman. A moc chutný asi to bude, ale veď se. To já dělám s baterkou. Takže, ale je to moja baterka, to už víte lidi, protože jsem vám ukazoval první video na YouTube. Takže, asi už to máme. Takže lidi, žádám na chvíli Románkovi, protože má to. A vidíte. A vidíte lidi. No, je to docela dobrý. Nedělej. Takže když tak si to ochutnám a řeknu vám, jestli to ochutná dobře. Docela dobrý. Takže vidíte, tady vám si gra ukazovala. Tady to je můj párek, ten velký. A tady ty dvě půlky jsou na mojí ségry. A pak tady teda máme tohle, pak tohle. A ještě teda máme potom. A to. Máme tady to. Víte, co to je něco jako Nutella. Ochutnáme? Já nechci. Takže jdu a vezmu to všechno. Takže tu kameru si musím dát pryč. Takže lidičky, tady to je konec udělám. Jestli se tady to video vám prosím líbilo, tak sem dejte, no. A když tak uvidíte, tady máme bramburky. Máte bramburky. A když tak, jestli se vám tady to video líbilo, tak dejte sem 80 000 lajků, followerů. Když tak nezapomeňte kliknout na tlačítko zvonečku, až vám už žádný takový video už neuteče. Takže lidičky, mějte se a zatím čau.